Jak je již v Litoměřicích zvykem, proběhlo jednání zastupitelů v sále hradu za naprostého nezájmu veřejnosti. Tentokrát se na řádné zastupitelstvo přišel podívat pouze ředitel společnosti Zahrada Čech Jiří Škvor, který sledoval jednohlasné schválení odpuštění nájmu ve výši 330 tisíc korun z důvodu povodně, během které nemohl být areál komerčně využíván. Zároveň jej také zajímal bod věnovaný přípravě nové sportovní haly v areálu výstaviště, kde jednatel, místostarosta a ředitel základní školy Ladova Václav Červíní vysvětlil nutnost převést pozemky pod halou na společnost Zahrada Čech. Dle jeho slov bez těchto pozemků nemůže společnost získat úvěr na financování haly vhodné pro florbal, futsal, tenis a další sporty. Upozornil kolegy Červín s tím, že bod přednáší k další diskuzi. Dalším ze zástupců veřejnosti byl Zdeněk Lexa, který přišel požádat o schválení prodeje 8-metrového pozemku. Nikoho jiného z obyvatel města již jednání nezajímalo a dali přednost prázdninovým radovánkám před strohým jednáním s naprostou většinou jednohlasně schválených bodů. Mimo běžných pozemkových záležitostí zastupitelé mimo jiné schválili přijetí povodňových darů od Ústeckého kraje a dalších měst a jejich přerozdělování. Mezi nejzajímavější body tak určitě patří zpráva od starosty Ladislava Chlupáče, který veřejně odpověděl na údajný anonymní dotaz. Starosta sice pro oba zástupce veřejnosti přečetl odpovědi na zmiňovaný dotaz týkající se několika výběrových řízení, jak ale sám konstatoval, samotný tazatel nejspíš sám jednání zastupitelstva nikdy nenavštíví a bude se dál skrývat na anonymním fóru. Podtrhl nezájem veřejnosti o práci samosprávy města starosta.